SprayVision se zabývá digitalizací lakovacího procesu, kde jsme pomocí kombinace hardwareu a softwaru schopni zákazníkům uspořit barvu a zlepšit kvalitu. Můžu zmínit místní Hyundai, Porsche. Jsme schopni na základě nástřiku třeba na dveřích auta se podívat na plošní rozložení barvy a získat informaci o tom, jestli je to nalakováno dobře. Takže takhle nějak vypadá vlastně náš typický layout instalace u zákazníka, kdy vlastně hardware je instalován poblíž lakovací linky, kdy vlastně v lakovací lince jsme schopni sesbírat různé formáty dat, kde jeden z nich je vlastně nějaký dynamický spray test, kdy vlastně robot přejede přes tu folii a my jsme vlastně z toho schopni získat informaci o tom, jak je ta barva rozložená, jaké jsou tam tloušťky a navrhnout vlastně parametry optimalizace toho procesu, jak z hlediska kvality, tak z hlediska úspory barvy. Nikdo z nás na začátku neměl expertízu v rámci softwaru. V rámci programu Expand se byli schopni propojit na experta Jardu Gergiče, který nám vlastně pomohl s architekturou vlastně toho softwaru, ale taky nám vlastně pomohl s nastavením obchodního modelu pro ty průmyslové firmy, a to vlastně cloudovým řešením. Software jako služba. To znamená, že platí roční poplatek za užívání toho softwaru. Firma SprayVision se na mě obrátila s dotazy ohledně toho, jak nastavit ten produkt. U některých zákazníků to zpočátku vypadalo, že se bude provádět ta instalace u zákazníka a jenom u některých bude ta cloudová služba. Myslím si, že to nakonec dopadlo jednoznačně ve prospěch cloudové služby. Ta rychlost biznisu si vyžádá tu cloudovou službu. Teď jsme se přesunuli do prostor, kde probíhá montáž a testování našeho hardwareu. V tom začátku je každá expertní rada velmi dobrá. Co se týče vlastně potom spolupráce s MSIC, tak to probíhalo naprosto skvěle a myslím, že nad rámec standardu trhu. Díky tomuhle programu se začínající firmy můžou dostat k široké síti expertů. Relativně levně vlastně se dostat k možnému know-how ze všech možných oblastí.